Obecně tedy hovoříme o tom, jak vytvořit večerní obraz co nejživější, nejkrásnější a nejbarevnější. Spustíme jej na iPhoneu, nastavíme 4K rozlišení a 24 snímků za sekundu, jemně doladíme zaostření, přidáme nějaké světelné nuance, jasné zde, tmavší tam, pro ještě lepší výsledek. Pak jsem měl všechno a jak vidíte, děláme to rámec po rámečku, to znamená, že ne zakřivené, když natáčíte zakřivené, mělo by to být smysluplné a filmové, pokud nemůžete střílet křivě, střílejte plochě. Vedli jsme pomalu a hladce, bez třesu rukou, protože to bylo noční natáčení, tak do matice dosáhlo velmi málo světla.